Zdravím tady Ren. Hanko, zdravím tady Ren, jsem tady dneska s Hankou. V rámci adherního kalendáře jsem si pozvala k natáčení kolaborujícího videa. Je to kolab. Kooperující. Budeme vařit. Bohužel se nám nepodařilo, Scháněli jsme, koukali jsme, jestli náhodou není nějaký vánoční DLCčko pro Overcooked 2 a bohužel není, takže hrajeme něco jako... Ale ty si neřekla můj úžasný plán. Jaký? Použít ten surfing, kde je spousta písku a že bychom prostě tvrdili, že to je jako sníh. Jo, chtěla Hanka dělat, jako chtěla z vás dělat blbý. Ne, to není pravda, jsem chtěla říkat, že to je úplně stejný jako sníh, hele. Tam, ukaž to tam. Co tam bylo? Počkej, nejdřív si bereme ty. Bereme si nejdřív kuchaře. No, mně se líbí tenhle ten nabručený. To je takovej Gordon Ramsay. Já budu octopusy. Ne, ty jsi jak to šesto vybrala? Já jsem to odklikla, víš, já jsem myslela, že už ho musím... tam. Já jsem se bála, že tam nebude, protože jsme v autě jezdícím, takže tam nebude můj oblíbený narval. Ten hustý, tam si narvala. Budeš lidi píchat tím rohem. Tak jo. To je normálně mořský jednorožec. To je jednorožec. No a já budu mít tu, ranku na mívala na tom, na kolečkovém křesle. Já jsem se bála, že tam nebude, protože jsme v autě. Tak. A jinak chtěla přesně tohle z toho DLCčko stáhnout Hanka a tvrdí, že to je zimní DLCčko. No protože hele, tam to je, ne? Až na spoustu písku, tak to je jak spousta sněhu kolem tebe, můžeš z toho udělat všechno. A ty míče to jsou jako puky nebo... Jseš normální? Míče jsou přesně míče, jo. Nic. Určitě sněhový koule a pak tam ještě je ten pes s těma brýlma, to je proti té vlastní sněžný slepotě. Aha. Což jako taky je reálná věc. A my jsme si vybrali tady to s těma krásnýma bradičkama, co má ta sovička. To tam nebyla sovička? Asi byla, jenom si ji nevybrala. Já jsem snad projela všechny, to nevadí. Každopádně ne. Vybrali jsme si teda kempovací DLCčko. Protože ohřívat marshmallowy by mělo být jednodušší. Přesně tak. A protože Hanka ještě nemá úplně zažité ovládání, řekněme. Vůbec, mačti. Zmační křížek. To se zvykněte, no. Zmační křížek a já nevím, kde je. Já si vždycky musím podívat a kouknout si, To je stylový. Hej, my máme ty čepice na stranu, jako... Frčíme tady úplně. Bark. Taky to říkám. Umbret. To strašně líbí, jak tam jsou ty umbredi. Umbret? No, to je jako undead. Ale jsou umbret se jmenují. A co je undead? Undead je jako nemrtví, jako zombíci, víš? Aha. Tak tam jsou toasty, co vypadá jako zombie toasty. Jmenují se Andredi. A to jsou naše animáci. To je hustý. Hele, ten pes tam je taky, má taky čepice na straně. Mm-hmm, to jsem si právě všimla dřív, než to máme mít ty čepice. Aha, já jsem si všimla nás nejdřív. Tak aspoň vím, kdo je kdo, to je dobrý začátek. Jo, já mám ocas takovej. No, protože jsi ryba, takže nemáš ocas, ale ploutev. A to ryby asi jako mývají. Je to ploutev, ne? Ježiš, já jsem cute! Mě baví jezdit s tím vozejčkem. Tak, jednoduchý ovládání. Ty jsi to nikdy hrála, ale obávám se, že teďka to nevydá, že jo? Jdeme. Přejedu tě. Je to o kooperaci, takže se asi zabijeme. Takže ona má roh na hlavě. Teď to vysvětlujou. Pik, jo. Co? OK. Takže otevírá se nám první mapka. Nevím, kolik tam ani upřímně bude kej. Levelu, ale prosím jdeme do prvního. Kostičkou se krájí. Mm-hmm. Myslím, že tady tím se zrychluješ. A dál se nekmatuju, musím to zjistit zase přímo, až budeme hrát. To zjistíme v obě, neboj. A ještě nějakým způsobem tam házely se ty věci. Fakt se umí házet ty věci? Jo, umí se házet, ale teďka, co to je za recept? To je něco hodně nechutného. To vypadá jako... Marshmallow s čabajkou. V toustu jako. Jo, marshmallow s čabajkou v toustu. To je recept? Já mám mytí nádobí. Okay, já mám, ježiš, seká, místo knože tam máme sekáček. Počkej, takže... To jsou marshmallowy. Musíme pokrájet, jak se to dělá? Jako krájím čokoládu. Je to čokoláda, to není čabajka. Dej to tam. Když to pokrájet, podle mě. Co? Hele, a můžeš mi dát to? Třeba marshmallow? Tak mi dejte marshmallow, ok. A tady nemám prkínko, ale... Já bych potřebovala, abys mi podala ty sušenky. Ty sušeny.
A můžeš mi dát nějaký ten marshmallow, ne? Ho tady dám ohřát, víš co? Já spíš nevím jako... Dej mi ten marshmallow, co jsi pokrájela. Počkej, já ti ho spojím. Ne, musíš mi ho nejdřív dát. Jo, ty ho musíš opéct. No, když jsem ti to říkal. Já to říkala, jak jsi, počkej, tak já ti ho dám další marshmallow na opečení. Jasně. Ale počkej, aha, tak to je bliko cvako. Potřebuji talíře, nemáš u sebe talíře? Mám. A můžeš mi je dát? No, já tady teďka jezdím s těma. Ježišmarja, jako pepádím. Můžeš kolečkem se zrychlovat. Jo, už vidím, kde je kolečko. Oh. To nějak trvá ty marshmallowny, nemůžeš nikam to. To je nějaký to dlouhý. To se nestačí, to je to fakt dlouhý. Nemusí jich být víc? Ne, víc jich tam není. Tak dlouho se marshmallowny dělá, jako no, co to je? Jasně, no, je tam hodně želatiny. Já jsem zkoumala jako obsah marshmallownů. Hej, počkej, už to tady trošičku za to zadělala, už se nevejde, mi už stačí. Nenos další marshmallowny, teď je spíš... A nemusíš tam něco dělat, jako ty bláha, je to s tím otáčet, tak něco. Nevím. Můžu jenom sundat a dát je tam zpátky a to vůbec nic nezrychluje. To je hodně pomalý proces teda. Máš něco na umytí třeba? Já mám teďka čas docela. Já jsem, počkej, co je tohle? Dřevo! Dej mi dřevo! Není to, že nám tam chybí dřevo? No jasně. Ženský, víš? No jasně, no. Už je to hotový, asi teda. No, není. Skoro. To se tady odložím jenom na zem. Hotovo, ať nespálí se. Je mi to. A dáš mi nějaký dřevo? Počkej. Holeme se, ti to vrátím tady to. A dřevo ti hodím. Uj, já jsem ti ho přeložila rovno, viděl jsi to? Hustý, jak to udělal? Takhle, kostičkou, když to, tak to hodíš. To je hotový, tady to je hotový. Tam to se ti pálí. Hele, dobrý, ano. Jako důležité je, že jsme to pochopili. Méně... Můžu to dát do těch sušenek? Jo, jdeme to do těch sušenek, já jdu tam tě tady. Trev se. Promiň, my Trev tady... Se. Dělej. My co musíme jezdit tady na kolečkových křeslech, to úplně neumíme. To jako ne, že by nám a to extra šlo. Ještě... Máš melou, nechceš? Jo. Ne. Jenže já bych je potřebovala přinést. Ne. Jsem je tady položila na zem. Oni jsou asi moc horký, nebo co? No, oni jsou asi hotový, totiž. Jo, to po mně... Ah! Po mně házíš dřevo tady. Jo. Házně po tebe dřevo. Je to lepší. Potřebovala talíře asi, bych řekla. Ty vole, kde jsem tohle to vzala? Neházej po mně dřevo, já jsem invalida. Právě ti šetřím cestu. Já už jsem zmrzačená. Potřebuji další talíře. Možná dávej ty sušenky rovnou na talíř vždycky. Že to stejně potom musím přihazovat na talíř. No, ale. Hele, čekaj, tady to je hotový jídlo. Ale já nemám ten talíř, sakra. No máš blbý. Že bys mi taky třeba dala nějaký špinavej. Jo, aha, on je tamhle. Tak jo. Co děláš? Já dala jdu umývat talíře. Tady ten je hotový? Není, tady ten je připravený na pečení. To nějak jako nezrychlím, to je fakt šílený jako. No, já bych potřeba další talíř. Ty chceš plouchá, ježiš, to je super. Sorry. Tady máš. Dík. Talířujem. Tak to nebyla čabajka. Co to bylo? No to bylo to dřevo, víš jak? Co nám tam vysvětlovali, že musíme... Joha, vysvětlovali, přidejte tam dřevo a my... okej. Čabajka. Jasná čabajka. Já nevím, potřebuji talíř a máš melouny, něco se... Ty ten máš? Kde? Talíř. A sušenky, kde jsou na tom sušenky? No, to jsem... Tam nedal. Tady mám pocit, že tam je vedlejší kuchař trošku zmatený. Jaký vedlejší? Jo, aha, to jsem já. Nemám tu sušenku na talíři. Tady máš ten. Ale myslím, aby se dělalo to, co potřebujeme. Propadá nám objednávka. Nemám sušenku a osmažený marshmallow. Tam máš sušenku.
Tam prostě nevím, že tam tajíš. Nějaké osmažení, tam máš mnoho, rychle. Osmažení, ale. No tam je, ty ho tam dávám. No to sundávám. Jdeme na to. Hanem, a ještě jednou. Ty ty máš pokrajený. Dnes mi furt nový. Či smaž ty, co máš? Já nejsem žádná smažka, tady. Sušenku. Teď ti bezu. Nej, já tady jít. Kde to pípá? Kde to pípá? Už končíme za tě za chvilku. Tam je. To není uvařený. Tak kde to pípá? Tam to časovač dole pípá. Ani jedno nemáš uvařený, tyve. Co by se vozíš? Nedovařený jako Gordon Ramsay? Nedovařený marshmallowy. To nemůžu. Neházíš po mě dost dřeva. Hele, tyjo, já jsem pod tebou. No, tak co jsme, jakou jsme dostali na díček? Jsme nedali. Máme aspoň jednu. Nemáme ani jednu, ale je to zase... Znova. Ale zase je pravda, že spolu jsme ještě nikdy nic nehráli. Fakt jako nikdy nic, teďka poprvý. Jo, poprvé spolu společně hrajeme. Naše přátelství zažívá první takovou jako krizový stav. A hlavně jsme jako dlouho nám trvalo, než nám došlo, že... Ale počkej, ale to je... My jsme se totiž nechali zmást tady s tím. Tohle je vážně čabajka. Můžu. Můžu to podělat znova. Přišla jsem na to. Je to jahoda, není to čabajka. Ale jako čabajka to znělo mnohem víc cool, no. Každopádně teď jdeš pro dřevo a já rovnou hodím prostě tady šušenky na všechny talíře. Hlavně mi tam ty marshmallowy, až mi můžeme začít dělat. Je to ráč, to mi za... Já prostě nemám ještě zmáklou přípravu, víš? Já jsem tady prostě teďka jako po úraze. Mm-hmm. Ještě jeden marshmallow. A ještě jeden marshmallow. Už se o tom, že tak už to jede. A ještě jeden marshmallow. Jsem hodně marshmallow, jsme tři marshmallow, ale a tak máme čtyři, víš co, to stačí. Ne, počkej, tak tohle ten už je hotovej. Proč mi házíš do ruky marshmallowny, ty vole? Když je tady mám už dávat, ne? Ha, první odevzdávka. Yes. Ty nemůžeš přijít s tím? Sošenka mi tady chybí. Já vím, mě upadly. Rozdáváme. Dobrý. Dřevo mi dej. Neházej ho nikam. Zapluješ mi špatný vohně. Děkuju. No. Jděte na pěkně. Proto máš dávat marshmallowy na to. Potřebuji. Jo, počkej, tady je jeden marshmallow. Prdnu to sem. No jo. To bych tam i přiložil. Tak ukáž nahoře třeba, co tam máme mít. Samozřejmě, že to... Tady ten management jako dávám, neboj. Co tady plácáš? Tak. Můžeš dát rovno vždycky jako na ten talíř, ty. Ať se tam zbavíme toho jednoho. Dobrý, jedem. Tam se to možná začne pálit, bych řekl, ale chvilku. Ještě ne. To už dohasí dá oheň. Jo, aha, to máš vymyšlení. Jo, tady tomu nejvíc rozumím, ale mě věř. A teď už si to začne pálit. Co tam, jo, ty jsi tam hodila. Tak co jsi ještě? Abych tě donutila, tyve. Ale potřebujeme sušenky. Já vím. To je kavozin talíř. Proč? Nikdo neví, prostě jsem ho vzala, nabrala jsem ho tady na šáru. Čušenky. Čušenky. Tady ty druhý zky. Honem kolečko. Tak. Jedna, dva, a už zase nic nemám, sakra. Jak se to hází? A jo, jasně. To se mi líbí. Tak, talíře beru, jo? Mhm, já mám úplně nějaký, víš co. A jo. Tamhle nic nehoří, tak teda... Ale nic nám tady nehoří, vůbec. Žádná časomíra, nic nám tady nehoří. tamhle vlevo je nějaký peníz nebo co cibulovej a... Ten hoří. A ten hoří třeba, ale nám se to tady, že se sušenkama a... Nám tady nic nehoří. Ah.
dva, jo? Děláš srandu? Jo. Ne, nedělám. Já potřebuji dvě sušenky, abych to dělal. A teďka jsem úplně... Sušenky, prioritně, sušenky. Kolečko, kolečko, kolečko. Tak. Hanem, hanem, už to nám propadá, už nám to propadá, ještě jedna. Hanem, tak, ještě potřebujeme další. Není žádný marshmallow. Sakra. Není, no. Šup. Hrůza, to je hrůza, to je hrůza. Aha. To se nestihne. Proč to hasíš na tohle? A dobrý, možná jsme to tentokrát dali. Máme jednu hvězdičku určitě. To je můj prostě jako výkon. Jedna hvězda. Protože jsem byl... Hele, vykukáš. Víček. Jako kdyby mu někdo fláknul do ksichtu. Dobře, tak teďka... ještě jeden label bychom mohli dát, ne? Aspoň ukázat. Cítím mít půlhodinový video, veď bože, si doufala, že budeš mít tak 30 levelů, jako. Myslela jsem, že během půl hodiny dáme 3 levely, no, tak... Tak dáme, já jsem velký, se stříháš, velký hele, stejně se Pouka nenatočila před chvilkou, tak. Tak můžeš... Musíme to hlídat, ale. No. Už je to 5 minut. Musíme se také nekoukat. Tentokrát jsme ten level dali během 5 minut, tak to je hustý zase. Jo. Ne, není to hustý. Já ty seš tady hráč. Tak jo. Hele, banány. No, každopádně určitě potřeba... Já chci sekat. OK. Tak jo. Tak se kýt dřevo. Co děláš? Tak já to tady všechno odvažím, jo? Ty tam... Já už to mám. Ty tam něco dělej. A vysvázi se tam kolíkám, ale... Gratuluju, už to mám. Tak. Hlavně to musíme dát vždycky, jak je to postupně, abychom měli bonusy, jo? Tak, kde jsou sušenky tam? Tam je. Aha, tak to je na ten talíř a jdu ještě pokrát banán. Yes. A ještě banán, jo. Jo. Tam můžu začít připravovat další tuk. Mě pošlo na ten, prosím. Je to pokládám. Tak, jdu na pošlo. Beru. Tak, čeme. Beru druhou. Dík. Tak. A teďka ty sušenky. Jednu hodím. Tak, a potřebujeme to do té druhé potřebujeme čokoládu. Jo, a čokoládu máme kde? Tamhle hlavně vodou. Já už vidím, už vidím. A už vydanou dokonce. Tak ji tam přihodíš a potom to odezdáš. To se ne to, nekrájí. Krájí právě, bohužel. Počkej, jdu to. Mám. Ty jsi teda jako takovej solista tady. Já, můžeš si to odevzdat. Je, čokoláda. Tak. Je. Tady. Tá. Co, já jsem vůbec nevím, co se tady teďka stalo, potřebujeme sekat dřevo. Mám? Sorry, a dělám přesně to, co jsi dělala ty. OK. Já myslím, že se pojďte žádná hrazení s tím, tvo. Tak, sušenky. Ne, pak netuším, či se to krájí a či se to hází. Tak. Je potřeba... Je, pojdu. Tady je to opečení, víš to? Ale dobrý, dej to doleza. Domejt nádobu. Čen čokoláda a banány teďka to. Tak já pro mě jedu. No hlavně musíme... Některé věci prostě musí být vždycky na ohni, třeba... Třeba marshmallow musí být vždycky na ohni, jo? Dává smysl docela, ale... A taky to dřevce dřevo. To jako, tam máš nakrájený, ne? Nemáš nakrájený. To bylo ta čokoláda, to bych úplně nepřekládal. Ty voho. Mám tu musí banán. Proč mám to? Jo, to je ten, co jsem zahodila vám. Aha, tak jo. Tyba, tady něco je špatný. Nemáš tušenky. Jo, no ta čokoláda je totiž z druhé strany. Dělej, dej to tam, dej to tam. Ale píš tam, len stát, odborně jsou ty. Já to tady sundat. Tak, no. Sušenky a banán. Ne, čo? Jde za to? Jo. Pošlo tam v tupě. Já nevím.
Je to rozbitý. Je to sem. Oh, se nám něco propadlo. Tyjo, časomíra už, jo. Mám přiložit. Jo. Přilož. Jo, já jdu pro čokoládu. Mám vzít banán. Není potřeba, to už nestihneme. Sušenky, už co dělám? Tady si máme žádný, jo, máme tady. Je tam talíř. Hotovo. Odnes to. Ježiš, já jsem to dala vozíčka životní. My jsme to nedali. Jak jsou všichni smutní. Jak jsme to nedali, jak to, že jsme to nedali. A my jsme veselí, víš? My jsme prostě pořád veselí. Já mám takový úplně nebolný výraz, ne? To ty jsi úplně. I don't give a fuck. Čau. Já jsem narval. Fétko. Já jsem mi nenarval. Tak co? Narval, swimming, no ocean. Zkusíme to ještě jednou. Ještě jednou lépe s organizovaní. Tak já nevím. Ne, nezkusíme to. Jako zkusíme, ale musíme nevím jak organizovaní. Já nevím, musíme tam prostě mít furt ty marshmallowy, ty si musí dělat. To musí, tak jo. Prostě dřevo tak a tak já prostě vozím marshmallowny a ty sekáš prostě dřevo. A já je tam prostě navozím. Počkej, ne navozím, já musím nasekat taky. No, co to dělá? Už začínáme být ve skluzu. Tak jo, ale v obráceně, že... Tyme... Já si se vezmu taky nějaký marshmallowy na stole, jsem nějak žádnýho nevypečem, jo. Ještě škovým v oči. Tak, teďka potřebujeme hlavně banán. A ne! Co tam ta holka dělá? Brm, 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 beru. Tak ne. Já už tady beru jenom tu vidlici, jo, proč ne? Tyhle, proč je tady dřevo nenasykaný na dřevo? Tyhle se to, obejdi se to celý, aby se to pořádně nevěděl. Co musím prolídnout, teď to tady vypadá. Marshmallowy nejsou na to pořádně. Jsem třeba celý to zvládnul odehrát. Je, tam to dávám? Já vůbec nevím, co tam. Jsem zmatená. Já vůbec nevím, co tam dělá. Už to prostě nefunguje. Budem kempovat, bude to fajn. Jo, jo. Pojď, vědem si, víš co. Nebudeš muset já celý nic dělat. Já už nestíhám ani sledovat. Já jsem nestihla sledovat ani ty objednávky, víš co, nic prostě. Hodili jsi, tady si pomáš mnou, já co? Jsi já něco děláš, banány jsou až v třetí řadě. Jo, sorry, já se nekoukám na objednávky. Starej se o to, aby byly marshmallowny furt napečený, to bude tvoj úkol. Teď pora. Ach, jo. A tam není dřevo, sakra. Já vím. To jsi řekla marshmallow. Ty vole. Ty jsme prčetí. V kempu. V kempu, Renzo, v kempu. Já tady sekám dřevo. Mně se líbí. Ale víš o tom, že jako, já jsem, to, jako ten úkol spolu souvisí, že se máš starat o to, aby se pekly marshmallowny. Vyť já jdu. Šik. To znamená, že se musí být dřevo. Vybereš marshmallowny tady v pohodě s talířem, víš co? Přijdeš si, prostě v klidu s talířem, vole. Bereš mi s marshmallowny. Pohra, proč ne? Teď už to beru. Hele, ty se starý, jenom aby se pekly, já se je vezmu potom, když se ho otevím. Tak jsi nějaká chytra. To ti musíš říct, protože jsem daleko. Beru. Pora, tu můj. Konečně použijem ten tvůj banán, ty. Banán! Přišel čas na banán. Já. Tak. Nemůžeš tady vysvětlovat svý zaměstnance stresovým situacím. Tam máš udělaný marshmallowy, jenom aby se jako všem bylo. To viděla, ale musím ještě mít nádobí. Oh, to my normálně takhle děláme, tady. Oh. Jakože, že?
už mě nikdy třeba nezajímal. Já to můžeš taky přiložit to dřevo, nemáme marshmallowy. Hlavně, že máme tři syrový marshmallowy na grilu, to je. Ani jeden se nepeče. To nemůžu, nejsem marshmallow, že? Taky to nemá být tak daleko, prostě. Ta hra prostě chce, aby se celhal. Ty vole! No, když tady házíš. Ne. Aj, ale máme 500, možná se dostaneme dál? Ne. Jo, jedna hvězda. Okay, poslední třetí level. Myslím si, že... Vždycky to uděláme na dva pokusy, nemáš pocit? Jakože na dva pokusy na jednu hvězdičku, když jsme to dělali zase, tak možná budeme dvě, ne? A tak když jsme to dělali poprvé, tak jsme měli víc, než když jsme to dělali po druhé. To nikdo neviděl, ale to se nenahrál. To se nenadčil. Co není na paměťový kartě tohohle toho kanónu, tak to prostě neexistuje. Přesně tak, tak třetí level. Tak jo. Je protože... potřeba tři hvězdičky. Protože se to rozhodlo, že prostě jsme fakt strašný noobové prostě. Tak tohle to už umíme, víš co? Ne, ta první tam to lepší. My se nedostaneme v levelu dál. Ale dostaneme, já se budu snažit. Jsem trošku nervózní. Ale tak jo, tak ty se tady o to, aby se marshmallowy pekly. Jo. Už je to líp popsaný. To já tomu rozumím. A já tomu rozumím, já si musím jenom zžít s tím ovládáním, já vůbec nevím, co je co. Tak. Na začátku ti pomůžu. Ne. Ať už jedou ty marshmallowy. Tak, plné soustředění, plné soustředění. Čumíš, co? Jak jsem si to tam hodila? Ani nevím jak. Prostě jsem zmáčkla zase špatný čudlik. Ale tentokrát to pomohlo. Normálka. Tak, na banánka. Jak to dorází? A, ještě kousek. Takže odsaď bych to mohla hodit. Takže od toho talíře bych to čistě teoreticky mohla házet pomalu. To je moc. To je moc. Ale chtěla bych říct, že se zase nepeče, sakra. Nemáme to dřevo. A prd. Je dost dřeva, ale ne tam. To se zepal, kým? Můžeš tady přijíždět furt něco. Pak ne tam. Pardon. Já bych chtěla říct, že se fakt nepečou ty marshmallowy. Tady slyším trošku nervozitu. Mírno. Ty marshmallowy si nepečou. Ty vole. To má bobí, jo. Já si to prostě já to dám prostě na ty týdy. Ty ve, ale to dřevo tam musí hlavit. Já vždycky na mě byla hodná tohle. Něco jiného někdy. Třeba nějakou hru, kde nebudeš házet dřevo přes to? Hru, hoď si dřevo. Ty jsi fakt tak dík. Víš to brečky, to není hotový, to není hotový. Já vím, já jsem dělal i tohle. Já už nevím, co se peče, se nepeče, nic se nepeče. Já tě to řeknu, no, je to jednoduchý. Já vím, co všechno se peče a co se nepeče. Mě skopej, že jo? Prostě. Už padá to odchází. Jo. Se natočím, se to bere. Jej! Tak. Tak ty můžeš jezdit ty nudy. Dobrý mám to. Suša. Odezdávám. No! Už nám něco propadlo, kurňa.
Jak se to zase nepeče? A už začíná to pípání, to je hruze. Dobrý, tak my se ještě vody dodávám, nebo? Jo, já jsem teďka jsem já na stresu. Teď jsi byla na stresu celou dobu, já se snažím jenom přežít. Ty, já jsem to zápal debilně. Ta další objednávka dopadla. Ne, už ti zemeč. Ty, my jsme to zase neudělali. Vidíš, ani nemáme jednu věc, já ti říkám, to máme po druhý ještě hůř. Já budu trénovat třeba. Co s tím? Já nevím, budeme tu do rána dneska. Já jsem vám vážně chtěla ukázat ještě jednou. Tak dáme první, tam je to lehčí. Ne, musím udělat, něco, co ty. To se mi nelíbí, mně se líbilo víc to první. Ne, už je to znova. Už je to tady znova. Ta noční bůra začíná od znova. Já jsem tak strašně nadšená, je to vždycky hodně, tak jsem zase třeba na půl minuty, víš co? Takže tak to zrychlení vlastně potom první. Vlastně, ne, doprčit. Co, doprčit? Jsem vzala blbej, že? To ještě nefunguje. Pořádky. Už to já se kravím. Zase maršnou jen do toho. Ach jo. Ty vole, dvakrát si ještě vem vypadá. Jako v reálném životě já třeba umím jako dělat věci. Normálně jako třeba. Reálně. Sorry. Já prostě jako můžu třeba nevím nakrájet něco. Dneska jsem prostě dělala polívku pro 5 lidí, prostě úplně v klidu. Víš co, každý den vařím třeba stentovat. Tady tyhle ne, ale já nedokážu ani přijet k tomu prkínku, že jo, pohoda. Proč jo? Teď jako... Čekej. Jako to. Tohle už vaření? Ne, není to hotový, já zvolíka jsem zvodila tam. Pojď, já jsem teďka tak soustředěná. Ty vole, těsně před to. Tak pojďme, jedna, dva. To prčic, polož to tam. Co to je kurva? To jsi něco vyhodila někam daleko. A nevím, co to bylo. Ty nakrájený marshmallowy. Ale ty, jo, to ví. A to ví, co dole nemá. Ach jo. Já to zase zapomínám, co je jaký čudlik. A je to vidět. Okej, v pořádku. Já taky dělám teďka strašně blbeně, tady běhám do kole, jak ty jo. Jak já. A mi to asi. Já proto jdu. Já to mám na téhle jíš, to se tak. Právě zpomaluje jakoby ten se dá to víc. Víš, že teďka vlastně se s tím musíš vrátit. Jasně, no. Ale můžu to hodit hned na to jíš. Jasně. Jsem debil, nevadí. To se nic nedělej. Já myslím, že tady je jeden takový ten člověk, co ti jako popopí vždycky. Minimálně, když nic jinýho. Nemáme nádo, kterou víte. Ale máš mnou, my furt máme. Já nevím, já nevím, někdo se o to stará, tak to je. Já vrzám ještě tady to teda. Jo, vrzdej,
brzy. Nesměla bych tam dokrájet ten banán, ale aspoň takhle jsme to dali, ne? Ale víš, že musíme mít dvě. Já myslela, že stačilo 600, a ne 660. Ty vole, kámo, že nám chybělo prostě 11. 11 těch bodů, to by byl jeden, to ten banán, jo. No my tam banán bychom v pohodě. Nedala si restart, že ne? Ale ono to možná udělalo samo. Ne, jedeme určitě. Ti říkáme, jedeme. Hele, jedeme na první. To zkusíme, ne? To se mnou přece nejzdáš. 600, musíme dát 600, jo? Musíme dát 600. Možná proto jsem si to spletla. Ren, teďka se snáš. Jak kurvíců. Hele, teď to bude jednodušší, pojďme. Hele, musím ti dávat marshmallowny a musíme pak to. A musím překládat, přesně tak. Co to je kurva? Ty vole, já jsem na ten jedinej blbej, vy. Jo, skvěle se snažíme. Je to poznat. Tak, a teďka se nám něco jako peče, ještě jedno dřevo potřebuji. No to nevadíš. Já vím. Já vím, proto to dávám. Ty nevím, no. Ty říkám. Protože tady musím nejdřív ty cučinky, já to nevadíš, pokud jsi talíř, tady to ještě takhle. Wow, ty jsi to dává. Hustý, co? No, a ty mi nedávej celý poleno, ty. Ne, já ti rovnou přiložím. Tady máš. Počkej. Musím ještě přijde čokošku. Tak, teďka potřebujeme, aby se peklo marshmallowko. Tam se to nějak nepeče. Sakra. To by tím, že tam není ten. A. Tady máš polena, můžeš přikládat. Děkuju. Umírám to tady. Učíš, co? To teda, ještě další. Já vím. Hop. Jup. 600, víš. No, jsou hodně daleko ještě. To spadne. Ale hlavně. Nebez šunky to nedáš. A ta líře máš úplně špinavý. Bez šunky? Víš, se blbý? Jo, tam je. Že ty máš teďka nějak spoustu. Věc teď tady říš. Spoustu věcí na práci a nic na to. Nic se neděje, věc. Nic se neděje, no. Tady tady jdu přidat ty. Co tam je? Potřebujeme čokoládu? Jo. Jo? Jo. A sušenku? A sušenku ještě. Promiň. Ještě sušenku. To je taky moje pohádce. Ještě sušenku. A fuck. A už mi tam promiň. To já se nenadávám, to jenom. Já s tím fakt ale pomlouvám. No prdele, už druhý marshmallow skočil v lese. Proč se to děje? Hle, pane. Já už jdu, prosím. Já bym. A tak já to seberu. Šulika to. Já bych chtěla přijít. Já to tam. Dobrý, sušinku. Hlavně sušenku, jak to můžeme rozdat. Marshmallow, který tam je, tak se nepeče. No. Chceš. To si
udělat ještě? Hoří sušenku a tady se to spojit, tady ty tři věci začal. No, čnes. Tak, jdi pro sušenku, jdi pro sušenku. Pro ní jedu. Pojď mi se na talíř, šesteřin. Odezáno. Ale nedali jsme to. To je tak těžký. Jak to, že ty nemáš taky nohy, ale já jezdím na kurličkovém křesle. Ale jo, takový smutek jsem naposledy zažil, když jsem zjistil, že můžu už jezdit jenom na kolečkovém křesle. Jako to, že jsi zase nedal dvě hvězdičky. Takový kousek, jedna objednávka. Smutný. Smutný historie. Tak jo, znova. Fakt? Naposledy to musíme dát, já chci vidět ten poslední level, jak vypadá. Jo, počkej, to musíme dát tenhle a pak se kouknu na ten další tady dolů. A to bude skotačit. Točí se ti to vůbec? Jo, natáčí se to, nebojím. Já bych potřeba ty marshmallowy spíš. Jasný. My se pekli. Ne! Máš ho v ruce. Já už vidím. Prostě nestíhám, to je strašná rychlost, já hraju rytmický hry, tohle to prostě úplně neumím, proč nesu tohle to pryč? Oh my gosh, co se to tady děje? Co se to tady děje? Já to dám takhle, je to úplně fire. Fire! Fire! Proč to dáš vedle? Ne. Ne. Tady ten spodní se asi upeče. Ne. Tak ten horní se asi upeče. No ten se upeče každý, ne? To máme ten... prodávat upečený. Neupečený, to je na salmonelu základ, hezký, víš? Maja, že když neupečeš marshmallow, tak se máš salmonelu, no? Ne, to ne, to už je petelně zpracovaný. Petelně. Petelně zpracovaný. Ja. No, jsem se tak chtěl dát polínko. Blbý, jo. No. Nemáš dala polínka, tak mi dala marshmallow. Ne? Proč není umí nárobí? Protože prostě... jsem prostě postižená, víš? Ten se schoří, ten tak rychle schoří, já už jste už utíchat. Ty to tam, prosím tě. Už to tam je. Já to prostě nemám. Proč dělám tohle? Já nevím. No prdol. Já tam ten sadý se nepeče, tak nemůžeš jít do ruky. Rovnou do ruky. To je nebojit, bude to ještě horší. Jenom hůř to vím. Mejt nádobí asi, já hele. Vím, ale prčím. Já se ti snažím pomoct, že když si všimnu nějakých věcí, co jsou potřeba. Furt něco. Že já jsem totiž na takový blbý straně, že to? Já nevím. Že jako nemám tam hodně často co dělat pořádně. No, mám malou večerý tři, tak až tady ti dám ten talíř. Až sušenky ještě to chce, no. Ty vole, to mám všechno, ne? No, víš právě. Proč to děláme? Sušenku! Ty mám tady vyndanou, ne? Už tady připravila. Kolečkem, tak, tak. Já už si to dělám, pohodně. S tím vedle toho, že? Proč ne? Čekám na sušenku. Tak. Gimme that. Vidíš, se bych to tam hodila. To je rychlá ta. No proč? Proč to děláš? Já se to tady dotáhnu. Tak. A teď musíme dělat zase nějaký marshmallowy, já vůbec nemám marshmallowy teďka. No co máš blbý? To jsme teďka zase popunili časově, ty bláho. No. Já jsem ti to dopromadnala na to. Děkujeme. Tak stačí, už marshmallowy nedělej, řeš to nádobí. Nádobí, já budu dělat dřevo. Proč by? No. No, jsme ještě vlastně všechno. Já vím.
To mi neumíme líp. Hrozný. Ale já potřebuji to na talíři, já si stejně nic neudělám. Jsi se šunku ještě ke všemu, ale... No prdele, proč to děláš? Přátelé. Ale máme ale šťastnou cibuli. Říkaj, aspoň něco. On ví, že u nás má být šťastný za maličkosti. Protože kdyby nebyl. Tak tohle 120 se asi nikdy nepodívám do posledního levelu. Možná jo, když budeš hrát sama. No nic, přátelé. Už to znovu nebudeme vás nutit koukat na ten dva stejný levely stále do kolečka. Já vám ukážu, jak by... No, já jsem si říkala, že mi to nějak blbě zatáčí. Co se to děje? Co se to děje? A ten stan na nás mrká, víš to? Kde nás mrká? Ten stan. Stan na nás mrká? A vidíte, tady by bylo třetí level. Ale nemůžeš... Asi bychom tam dělali marshmallowny s jahodama. A co vypadá jak čabajky? A tady bychom měli... Tady bychom si házeli půlčíkama na ksichtu. No to jo, no to určitě. Kouký na to. Chci jenom říct, že s Lukášem mi to vždycky šlo. Počkej, tam je tolik levelů. No. A všechny ty neuvidíte. Jako si to koupíte. To je docela masakr tolik levelů. No, wow. Vidíš to. No nic, no. Tak. To bylo trošku... No dva levely jsme dokázali. Ale upřímně, vemte si, jak je to prostě limitující už to, že prostě narval v normálně suchozemském kempu a je tam prostě zmívalem na kolečkovém křesle. No, tak proto nám to nešlo, že? Špatný výběr šéfkuchařů samozřejmě. To nic, tak to bylo, protože všechno... Jsme v tom autě, to je taky roztomý. Je, my jsme mohli dělat i ty... To jsme mohli dělat anglickou síť. A tak to je tím, že jsme nedělali anglickou snídaní. No, to by nám šlo. Můžeme dělat až na třetím levelu, kam jsme se nedostali. Vánoce přicházejí, jo. No nic, tak ho, ho, ho. Konec tohoto videa. Nic už bylo vážně. Vidíš? Proto jsme to nedali. Narval, tady mi je nádobí. Tak ale jak to dělá hezky, tak... A vidíš, jak to je krásný, to je úplně vystihuje to, jak mi to šlo, jak on tam čumí jenom na ty motýly, prostě. Ten můj tam čumí jenom na motýly, taky, ten tvůj jako tam... Tak, odložit, talíř. A další. No nic. Tak jo, děkujeme, že jste to s náma tady vydrželi a dejte nám nějaký tipy třeba, jak lépe hrát Overcooked. A vy se koukněte na můj kanál třeba. To určitě, koukněte se kance na kanál, tam... Nenapadná reklama. Tam víš, co tam mám vůbec? Ano, kreslíš tam po knížkách. Jo, je to hezký, no, tak asi jo. Kreslí tam po knížkách. Taky. Pokresluješ klíčky a kreslíš do knížek. A dělám detektiva, to ti nikdy ukážu. Detektiva Pikachu. Ten tam tak taky. Jo. Čau zatím. Mějte se. Pa, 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 pa. Myslíš, že se teďka hodili prostě? Myslíš, že to dokoukáš sem vůbec? Myslíš, že někdy uvidím třetí level? Nikdy.